Toto je střecha. To je to, co u nás v Růky vyrábíme. A jsme na naší práci hrdí. Myslíme si, že naše střechy jsou nejlepší ocelové střechy na světě. Ale nenechme se unést. Podíváme se na to, co opravdu děláme. Tady je náš zákazník. Říkejme mu třeba Střechoslav. Střechoslav si chce koupit novou střešní krytinu. Na co právě myslí? Střechoslav vede zaneprázdněný život. Má děti, ženu, práci, zahrádku, koníčky, mnoho koníčků. Ups, zdá se, že manželka není jeho koníčky právě nadšená. O tomto chlapíkovi určitě platí, že je zaneprázdněný. A to neplatí jen o Střechoslavovi. Většina lidí po celém světě má pocit, že nemá dost času. Rodiče by rádi trávili více času s dětmi. Ale v práci zůstávají do pozdních hodin, trpí stresem a stále něco nestíhají. Jste v obraze? Možná se ptáte, co má tohle všechno společné s našimi střechami. Vraťme se proto ke Střechoslavovi. Při tom všem, co se mu honí hlavou, chce mít se střechou asi takovéhle starosti. Každý výrobce střech vám poví, že jeho střecha je mimořádně kvalitní, technologicky vyspělá, má skvělý poměr kvality a ceny a vydrží vám na celý život. A to tvrdíme i my. Problém ale je, že Střechoslavovi je to jedno. To všechno považuje za samozřejmé. To všechno musí poskytnout každý, kdo chce zůstat v této hře. To, co Střechoslav potřebuje, je pomoc. A samozřejmě také střechu. Proto ho těší, že my v Růky milujeme střechy a rádi mu ulehčíme život. Tak, aby mohl zapomenout na střechu a dělat něco zajímavějšího. Podle nás by to totiž přesně tak mělo být. Lidé jako Střechoslav by měli žít svoje životy a soustředit se na věci, které považují za důležité, bez toho, aby si dělali starosti se střechou. U nás v Růky jsme přesvědčeni, že koupit střechu nejvyšší kvality by nemělo být složitější, než koupit, řekněme, gauč. Stačí si vybrat styl a barvu a jste v pohodě. A to je náš cíl. Proto všechno, co děláme, začínáme tím, že si položíme otázku, jak to celé Střechoslavovi ulehčit. Touto otázkou začíná vývoj našich výrobků. Na této otázce je postavena naše logistika. Na tuto otázku odpovídá koncepce našeho marketingu a obchodu. Na tuto otázku odpovídá zlepšování našeho servisu. Na tuto otázku pomáháme odpovídat i našim prodejcům. Ale nejdůležitější je, že Střechoslavovi dáváme odpověď. A právě tímto postojem se odlišujeme od všech ostatních výrobců střech. Jednoduchá koupě, jednoduchá montáž, snadné pořízení a máte střechu, jakou jste si přáli. Střechy Růky jsou totiž navrhnuté tak, aby měli majitelé domu život bez starostí.